Milane, jak se vám daří v poslední době? No, vzhledem k tomu, co vláda nařizuje, tak to docela ujde. Spoustu akcí se nám samozřejmě ruší, ale myslím si, že se máme dobře, hlavně, že jsme zdraví, šťastní. No, šťastný, nevím, ale zdraví jsme hlavně. Co vám nejvíc pomohlo nebo pomáhá v téhle době? Pomáhají nám klienti a jejich věrnost k nám. To je jako nejvíc, co nám teďka v tuhle chvíli pomáhá. A co banka? Banka podpořila vás, podporuje vás. Jaký máte vztah k bance? Moneta nás určitě podpořila v této nelehké době a myslím si, že jako jde za tím správným směrem a bude podpořit snad určitě dál i nás. Jako. Tak já děkuju za rozhovor. Není za co.